Máte nízký důchod? Pokud vlastníte nemovitost, existuje způsob, jak si příjem navýšit a přitom zůstat doma. A to doslova. Sledujte do konce a já vám ukážu jak. Většina důchodců má mizerný důchod, který nestačí na to, aby si mohli užívat svůj zasloužený odpočinek. Většinou ale mají vlastní nemovitost, která má velkou hodnotu. Od jednoho českého investora jsem slyšel, že by důchodci měli svoje byty prodat, jít bydlet do nájmu a peníze použít na zvýšení své životné úrovně. V důchodu ale chcete mít klid a jistotu a ne čekat, jestli vám majitel prodlouží smlouvu nebo se každých pár let stěhovat. Je tu ale jiný způsob, který v zahraničí funguje, ale u nás o něm nikdo nemluví. Reverzní hypotéka. Funguje podobně jak ta klasická, jen obráceně. Banka platí vám. Může vám půjčit jednorázovou částku nebo posílat měsíční rentu. Žádné právo dožití. Vybydlíte ve svém a zůstanete vlastníkem. To zní fér, ne? Až jednou přijde váš čas, banka si vezme zpět, co vám vyplatila, plus úroky. A zbytek dostanou ho dědicové. Co si o to myslíte vy? Šli byste do toho? Nebo raději jinou možnost? Třeba prodej a právo dožití? Napište mi to do komentářů.